Moje bezprostřední reakce byla, pardon, sedím v autě, takže mi prosím zavolejte za půl hodiny. No jistě, všichni si mě neustále volají ne kvůli tomu, co dělám, ne kvůli tomu, co umím, ale kvůli tomu, jak rodím děti. To bych se musela hodně promyslet, ale asi bych se mu pomstila za to, jaké otázky mi dával posledně, takže by ty otázky byly hodně na tělo. Mám hlad.